Pri obsadení Kounicových kolejí pred 80 rokmi prišlo kvôli nacistom o život 8 študentov a pedagógov. Ich pamiatku a pamiatku ďalších ľudí, ktorí boli odvlečení do koncentračných táborov, si na koleje prišli úctiť členovia akademickej obce univerzity. Bylo 173 studentů odvezeno do koncentračního tábora Sachsenhausen. Touto akciou si chce Masaryková univerzita nielen pripomenúť smutné udalosti z histórie školy. Aktivity, do ktorých sú zúčastnení vyzvaní, majú mať symbolický záväzok neustupovať zlu. O 80 rokov neskôr si niektorí študenti myslia, že by rovnakého hrdinstva boli schopní i dnes. Studenti v súčasnej dobe by sa určite útlaku postavili, pretože víme, co pro nás znamená svoboda a víme, co by to znamenalo, kdybychom túhle svobodu neměli, takže si myslím, že bychom si ji určite nenechali vzít. Ja si myslím, že dneska si často studenti neuvedomujú, jaké štěstí mají, že tady je prostě svobodná příležitost pro všechny ke studiu. Určitě je důležité připomínat si výročí 17. listopadu, protože svoboda není úplně samozřejmost. Mnozí mohou na ty události zapomínat. Tímto pietním aktem oslavy listopadu teprve začaly. Vyvrcholí tento víkend festivalem 30 let svobody a v neděli navíc ještě tradičním lampionovým průvodem z náměstí svobody. Pro Muni TV Martina Lešková a Lukáš Bastl.